Prodáte byt za miliony, ale peníze za něj nepřijdou? To se může stát, pokud svěříte své peníze do úschovy podvodníkovi. A jak se tomu vyhnout? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Taková zpronevěra peněz je u nás bohužel možná. Docela nedávno se to stalo klientům advokátky Hany Sukové. Ti měli na úschovních účtech přes 50 milionů korun. Nešlo přitom o žádnou pochybnou advokátku. Naopak, měla výbornou pověst a dlouhodobě pracovala pro celou řadu realitních kanceláří, se kterými udělala bezproblémové úschovy za miliardy. Až ve svých 76 letech se naprosto nečekaně rozhodla peníze klientů použít pro své soukromé investice do akcií. Pokud se tedy budete pouštět do prodeje bytu, je dobré vědět, jaké typy úschov byste měli využít. Tím prvním a nejčastějším typem je právě advokátní úschova. Ta má celou řadu výhod, obzvláště když stejný advokát zařizuje kupní smlouvu i úschovu. Výhodou je, že udělá smlouvy na míru danému obchodu a zároveň je to i za nízkou cenu. A nevýhoda? Tu jsme si řekli v úvodu tohoto videa. I když vám realitní kanceláře budou tvrdit, že u jejich advokáta se zpronevěra nemůže stát, nikdy se to vyloučit úplně nedá. Hana Suková měla renomé i věk, jen málo kdo by ji podezíral. Dobré je vědět i to, že vám nepomůže ani pojištění advokáta, to se totiž na zpronevěru nevztahuje. Druhým typem úschovy, který můžete využít, je úschova notářská. Často slýchávám, že tento typ úschovy je ten nejbezpečnější, protože za notáře ručí stát. To ale samozřejmě není pravda. Notář podniká stejně jako advokát, jen s tím rozdílem, že má od státu přidělené některé úkony, jako například vyřizování dědictví. Co se týče případné zpronevěry notáře, stát by vám v takovém případě vůbec nic nezaplatil. Co ale pravdou je, že notáři zatím takovýhle skandál neměli. Vliv na to například může mít to, že stát se notářem je mnohem náročnější a také, že notáři těch úschov prostě dělají mnohem méně než advokáti. Tím skutečně nejbezpečnějším typem úschovy je bankovní úschova. Pokud tedy chcete mít naprostou jistotu, použijte právě tu. Bankovní domy si potrpí na tom, aby k něčemu jako zpronevěra úschovy nedošlo. Pošpinilo by to jejich jméno. Nevýhodou tohoto typu je ale cena, která je vyšší než u advokáta. My s naší kanceláří například využíváme úschovy u Komerční banky, kde se platí žádná celá 2% z prodejní ceny bytu. Pro lepší představu, u bytu za 7 milionů je to 14 000 korun. Nevýhodou ale je, že banka má svůj základní vzor smlouvy a je ochotná, pokud vůbec, udělat jen drobné úpravy. To ale při standardním jednoduchým prodeji vůbec nevadí. Posledním typem úschovy je složení peněz u realitní kanceláře. Zákon tento typ úschovy umožňuje a i když mu dává pevná pravidla, já bych se mu osobně moc nevěnoval. Podle mě je to mnohem rizikovější varianta, než třeba úschova u advokáta. Realitní kancelář si bohužel může jednoduše založit kdekdo. A pokud pravidla nefungují u advokáta, tak proč by měly fungovat zrovna u realitní kanceláře? Proto být vámi, tomuhle typu úschovy bych se vyhnul obloukem. A to i když by byla úplně zadarmo. Tím je naše dnešní video o úschovách u konce. Tak co na něj říkáte? Pomohlo vám? A máte vy nějaké špatné zkušenosti s úschovami? Nebo máte něco, co byste chtěli k tomuto videu doplnit? Napište mi to všechno pod video. Pro mě osobně je toto téma velmi důležité. Část úschov děláme u advokáta, kterému plně důvěřuji. Ale malá část mě se uvnitř bojí, aby se něco podobného nestalo jako u Hany Sukové. Proto s našimi klienty probírám i možnost bankovní úschovy, která poskytuje 100% jistotu. Přes tohle všechno v Praze je blaze. Nalaďte se proto na o něco veselější notu v jednom z pražských rodinných podniků, kde s láskou připravují jedny z těch nejlepších dezertů vůbec. Navštívili jsme je v jednom z našich nedávných videí. Odkaz na něj najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít.
Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.